že náš výběr vzniknul v sezóně 2009-2010. První naše společná akce byla Beletrimovské soustředění, kterého se zúčastnilo 39 hráček ročníků 95 až 98, z kterého následně výběrem vzniknul tým 20 hráček ročníků 95 až 97, který se následně zúčastnil přátelského dvojutkání v Německu, kdy bilance ze dvou zápasů byly dvě výhry a celkové skóre 14-2. Další společná akce byl turnaj čtyř zemí, kterého se vyjma nás zúčastnilo Rakousko, Švýcarsko a Německo, kde jsme odehráli tři utkání, všechny tři utkání vítězná a naše celkové skóre z toho turnaje bylo 26-0. A poslední akcí této sezóny byl turnaj World Select Invitational v Praze, kterého se zúčastnili dva kanadské, jeden americký výběr, Švédsko, Itálie, Maďarsko a dva české týmy. Na tomto turnaji jsme měli dva týmy a ještě dalších pět hráček, které hráli za evropský výběr, takže celkem se ho zúčastnilo 39 hráček ročníků 1995 až 98. Jeden náš tým tento turnaj vyhrál bilancí 7 utkání, 7 vítězství. Skóre tohoto výběru bylo 44-6. Celkové zhodnocení sezóny je takové, že z 12 odehraných utkání jsme jich 12 vyhráli, 7krát nám soupeř nedokázal vstřelit ani jednu branku, měli jsme výbornou procentuální úspěšnost na oslabení, myslím si, že velice dobré 30% využití přesilových her. A jediná bolest našeho výběru je nízká procentuální úspěšnost střelby, která se pohybuje na 17%. Realizační tým tohoto výběru je hlavní trenér pan Zdeněk Zdráhal a jeho dva asistenti pan Štěpán Ruml a pan Rudolf Vala. Cílem naší činnosti je připravovat hráčky pro výběr U18 pro reprezentační tým a hráčky ročníku 95, které v loňské sezóně s námi odehrály tyto utkání a nejvíce se bodově prosazovaly. V této sezóně už zkouší své štěstí u týmu U18. Letošní sezónu jsme opět zahájili soustředěním v Beletrimově, kterého se zúčastnilo celkem 49 hráček ročníků 96 až 99. Takže druhou akcí této sezóny je soustředění ve Slaném, kde jsme absolvovali dvě tréninkové jednotky a přípravné utkání se Slavií Praha ženy. A následně se budeme přesouvat do Německa, kde nás čekají dvě přátelská utkání s německým výběrem 15. Další akcí sezóny bude přátelské utkání s výběrem Rakouska, to bude v únoru. A poslední akcí této sezóny bude březnový turnaj 4 ve Švýcarsku. Opět to bude za účasti Švýcarsko, Rakousko, Německo a my. Úplný závěr sezóny bude pro hráčky ročníku 97 a mladší. Opět turnaj v Praze, kde budou letos opět kanadské, americké, měly by přibýt finské a švédské výběry a v jednání je i tým z Ruska. Takže tento turnaj by měl být velice dobře obsazen. Já děkuji panu Martinu Maškovi za tento rozhovor. Děkuji, Martine, a přeju hodně štěstí a hodně sportovních úspěchů. Děkujeme.